Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Eskymák Bořek. Bezva, hotovo. Už jedeme domů, Bořku? To tedy jedeme, Rolíku. Nezapomeň, že dnes přijede Týna se svojí sestrou z dovolené na lyžích. Béďa je vyzvedne na letišti. To je skvělé. Moc se mi po Týně stýskalo. Mně taky, Julčo. Chci říct, doufám, že si to pěkně užila. No tak, Bořku, rychle domů. Dobře, Julčo, můžeš jet první. Jo, moc krát ti děkujeme. Ahoj, Týno! Týno, jupi! Ahoj, Julčo! Jak jste se měli? Měli jsme se opravdu nádherně. Lyžování je báječná věc. Jo, měl bys to zkusit, Bořku. Já nějak nevím, Emo. Vypadá to dost složitě. Jistě se to rychle naučíš. Ano. Připozdívá se a vy jste určitě moc unavené. To jsme. Cestování je sice krásné, ale doma je stejně nejlíp. Dobrou noc. Dobrou noc, Azure. Já teď půjdu taky spát. Já věděl, že jsem na něco zapomněl. Chtěl jsem říct Bořkovi o té střeše. Nic, dneska už je stejně moc pozdě. Dobrou noc, Azure. A pořádně se zachumlej do přikrývky, slyšíš? Pěkně se ochladilo. Haló, Bořek Šikula. Zdravím, Bořku, tady pan Moudrý. Máme tu potíže. Silnici u Starého mostu zatarasila velká závěj. Mohl byste ji odklidit a posypat silnici? Hned tam jedu, pane Moudrý. Děkuji, Bořku. Věděl jsem, že je na vás spolehnutí. Není to nádhera, Emo? Je to skvělé, Týno. Ale právě jsem slyšela, že byly zrušeny autobusové spoje. Musím tu ještě zůstat. To vůbec nevadí. Poslyš, když je tolik sněhu, třeba se nám nakonec ještě podaří dostat Bořka na lyže. Tak to tedy nevím. Mám tě, Béďo! Jen počkej, Maxi, já ti to oplatím. Ahoj, Vespolek. Jejda, promiň, Bořku, chtěl jsem trefit Maxe. Dobře, ale momentálně není na hry čas, Béďo. Musíme něco udělat pro pana Moudrého. Maxi, nalož si písek a já připevním Béďovi pluh. Týno, co budeme dneska dělat? Něco stavět? Nebo snad něco bourat? Pomůžu ti. Víš, mám tady spoustu práce v kanceláři. Můžeš mi pomoct tam? V kanceláři? Dobře, bezva. Ahoj, Bořku. Bořku, co tu děláš s těmi tenisovými raketami na nohách? To by měly být sněžnice, Emo. Jako nosí eskimáci, vidíš? Co jsou to eskimáci? To jsou lidé, kteří žijí u severního pólu, tam, kde je spousta sněhu. A proč nosí na nohách tenisové rakety? Nenosí, Lúďo. Nosí sněžnice, aby se jim nohy nebořily do sněhu. Ale protože já sněžnice nemám, použil jsem tyhle staré rakety. Aha, už chápu.
Víš, Bořku, pořád si myslím, že bys měl lyžování zkusit. Byl bys všude rychleji. Radši ne, Emo. Tohle mi úplně stačí. Takže, parto, měli bychom vyjet. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem! Je mi náčku, Azure. Ten sníh to ještě zhoršil. Radši půjdu zavolat Bořkovi. Haló, Bořkovo stavebnictví? Zdravím, pane Okurko. Chápu. No, Bořek odjel pročistit silnici, ale můžu se na to podívat já. Dobře, budu tam co možná nejrychleji. Zbohem. Emo, musíme se dostat k panu Okurkovi. Oh, kéž by tu byl Béďa se sněžným pluhem. Sněžným pluhem? Ty přece žádný nepotřebuješ. Mám mnohem lepší nápad, Týno. Takže, Béďo, ty teď odhrneš ze silnice sníh. To je hračka, Bořku. Maxi, silnice bude nejspíš pěkně klouzat. Je potřeba na ní nasypat písek. Dobře, Bořku. Zdá se, že ty latě budou nejspíš potřebovat vyměnit. Latě? Co je to? To je druh prken, na kterých drží střešní tašky. Musím přemýšlet, koho tady budeme potřebovat. Tak a je to. Všechny sněhové závěje jsou dokonale odhrnuty. Průjezd aut je obnoven. Výborně, Bořku. Naschledanou. Zbohem, pane Moudrý. Haló, Bořek Šikula. Ahoj, Týno. Latě? Na dvorku ještě nějaké máme? Dobře, vezmu sebou taky Lůďu. Dobrá, tak zatím. Bořek už je na cestě. To je dobře. No, není třeba stát venku v té zimě. Pojďme dovnitř a já udělám pořádnou konev čajem. Je, co je? Asi tohle? Lyže? Vždycky jsem si přál zajezdit si na lyžích. Hugo, jsi celý? Co se stalo? Moc se omlouvám, pane Okurko, byla to nešťastná náhoda. Alespoň, že jsi v pořádku. Ale Azorovi si úplně rozbořil boudu. Ahoj, Vespolek. Podívej se, přichází Eskimák Bořek. Šš, Emo, uslyší tě. Co pak se tu stalo? No, máme tady další potíž, Bořku. Hugo zničil Azorovi boudu. Pro pána, na psí boudu nemám to správné nářadí. Chudák Azor. Počkej, Týno. Když mluvíme o těch Eskimácích, dostala jsem bezvadný nápad. Ty s Bořkem opravíte střechu a Azorovu boudu nechte na mě. To se povedlo, Bořku. Už je zase jako nová. Juchu! Pojďte se podívat, co jsme vytvořili. Tak co tomu říkáte? Oh, Emo, ty jsi postavila Azorovi iglu. Jú, to je nádhera. Co je to iglu, Týno? To je takový zvláštní domeček, ve kterém žijí Eskimáci. Staví si ho z velkých sněžných cihel. Jo, a uvnitř je krásně teplo. Honem, Azore! Oh, líbí se mu to. Ano, škoda, že se roztaje, až se změní počasí. Žádné strachy, do té doby mu postavíme novou boudu. Takže kamarádi, vzhůru k domovu. Bořku, co kdyby si spůjčil od Týny lyže a dojel na nich se mnou domů? Já tedy nevím, Emo, chci říct, jak se vrátí Týna? Neboj se, Bořku, já ji tam svezu. A, dobře, no, tak jo. Hoho, to je zábava. Proč jsem to neskusil dřív? Poslyš, Lůďo, teď už můžeš jet.
Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.